Došel jsem k vám koledovat, zdraví štěstí povinšovat. Nesu já to pro sebe dary odnésti, ale pacholátku od vás skázání a dary odevzdati, aby v dnešní svatý večer z vaší hojnosti s váma večeravo a vám požehnání davo. Aby se vám na ničem nemálilo, ale všeckého, aby se vám urodilo. V humě trnek na varení, také na kvas, na pálení, aby se trochu nazbíralo. Oblíčka na poli a dobytka v chlévě a hydu na dvory, aby též přibývalo. Koňom za žebrinu dobrou jatelinu a kravám do hrantu sladkého sena z voňavou bylinu, aby tolko mléka nadojili, aby vám hrotky ani látky nestačily a smetanu, abyste na tři prsty vysoko sbírali. Cepy, aby se vám v rukách tak obracali, abyste ještě aj z vymuátěnej slámy pár měliček zrna nadělali, můky namleli, chleba napékli a i šišek navarili. A chudobě po krapkách z tého požehnání udělujíc, s pomocí Boží, abyste až do nového v hojnosti a v dobrém zdraví vydrželi. Pěkné odpovědní, vážení prátelé, scházíme se tady prakticky na třetí adventní nedělu při zpívaní v poradě už 11. tady ve Velké. Každý rok se takto scházíme, aby jsme v tom zhonu předvánočním se trochu sklidnili a započúvali se do krásných melodií a zpěvů, které většinu vytvorili naši předkové. Tých koled tady na Horňácku, dajme tomu, není tolik, ale jsou i jiné písně, které v současné době zpívají a nacvičují různé sbory a my jich tu máme několik, nejenom z této naší oblasti, ale i z oblasti širokého Slovácka. Jako první se nám tady představí hrubovrubecký ženský sbor pod vedením Věrky Habartové, který by nám už měl pomalu nastupovat. Ten sbor letos si připomněl 10 roků od jeho založení. Zakládali jsme ho v roku 2002, poprvní tedy zpívali v Kužově na závěr horňáckých slavností. A od té doby to funguje. Z začátku samozřejmě jsme museli rozepisovat třeba určité věci do not. Učili jsme také některé děvčata mluvit, protože se k nám přivídali. Všecko dobré dopadlo a tak ten zbor jsme rádi, že funguje a prakticky letos také si budeme připomínat 10. výročí zpívání u obecního úradu v Hrubé Vrbce, takže to nás čeká na Boží narození. S tímto sborem představila se vám ve třech pěsničkách. První bude Před Vánoci ten týden.